Od konce loňského roku jsou na několika místech ve Svitavách umístěny nové kontejnery určené na textil. Zatím jsou pouze tři, ale jejich počet by se měl postupně zvyšovat. Město si od spolupráce s firmou, která kontejnery vlastní, slibuje úbytek textilu v kontejnerech na komunální odpad a tím také úsporu peněz za následné třídění. Do těchto kontejnerů můžou občané odkládat veškeré oděvy, veškerý textil. Oděvy by měly být čisté, zabalené do takových menších balíků, tak aby to prošlo vhazovacím otvorem, který je teda chráněn proti vniknutí nepovolaným osobám. Můžou tam dávat záclony, ubrusy, závěsy, plyšové hračky, boty a běžné šatstvo, samozřejmě veškeré typ, ať je to bavlněné nebo z umělých materiálů, na tom prostě nezáleží. Zrovna před Vánocama jsme měli plný popelnice hader, lidi to tam naflákali a že byl vítr, tak to bylo rozházené a já jsem takový starý poctivec, že to pozbírám a uklidím. Vy jste tam taky něco dávala? Ne, do toho? Já ještě ne. A chystáte se? Chystám, protože pořád se něco najde doma. Takže si myslíte, že to je dobrý nápad? Určitě. Fakt jo. Nemusím s tím chodit daleko. Mám to tady kousek. Jeden kontejner najdete u samoobsluhy na sídlišti u vlakového nádraží a další dva v Lánech, jeden u pošty a druhý vedle kontejnerového stání u Koloniálu. Další kontejnery ve městě přibudou v průběhu ledna. Umístěny by měly být vždy v blízkosti bytové zástavby a sídlišť. Firma Revenge nás oslovila v měsíci listopadu, jestli by nešla tato služba u nás zavést. My jsme si získali mezi tím reference o této společnosti. Společnost je boskovská a provádí tento sběr tříděného textilu a tak dále již v Boskovicích, zavádí se v Prostějově, v Přerově, v Olomouci. Další, podle jejich informací, další města by měla být Chrudim, Pardubice a podobně. Víte, co s tím ta firma Revenge dělá? 50% z toho putuje do second handu, zbytek se používá jako materiál pro automobilový a strojírenský průmysl jako základní surovina pro výrobu nějakých těch čalovnění a podobně. A ten zbytek, co mezi tím se zase samozřejmě něco znečištěné a tak dále, tak končí v Brně ve spalovně odpadu, které se vyrábí tepelná energie z tohoto odpadu.